Ahoj, jmenuji se Denisa Ciglová, ale vy mě asi znáte lépe pod jménem Food Therapy by Denisa. Už 5 let jsem onkologická pacientka, která bojuje se svojí nemocí, se svým nádorem na mozku, který se jmenuje Evžen. A ten mě dostal až na žlutý kopec. Rozhodla jsem se jít po vlastní cestě k uzdravení. Začala jsem jíst zdravě, myslet pozitivně a užívat si každý den naplno, protože nikdy nevíš, co přijde ten druhý den. Mým snem je vydat knížku a motivovat ostatní bojovníky k boji proti své nemoci. Moje knížka není k politování nebo lítosti. Je to prostě motivace pro ty ostatní, kteří potřebují nějakou pomocnou ruku. Prožila jsem si nejeden nemocniční příběh, který jsem pro vás napsala do knížky. Není to jen příběh o mé nemoci. Je to i příběh z mého dětství, mých prvních lásek a taky, jak to všechno začalo. Kniha se jmenuje Jak to celé přežít a nezbláznit se. Možná se v mé knížce najdeš, možná se zasměješ černému humoru a možná najdeš i způsob, jak začít svůj život jinak, protože tam najdeš pár receptů se zdravým jídlem, bez cukru a bez masa. Podporou a zakoupením této knížky pomůžeš zároveň i malým bojovníkům z onkologické nadace Krtek v jejich boji. Každá knížka se počítá a z každé knížky půjde určitá částka na pomoc onkologickým pacientům. Já už jsem svoji druhou šanci dostala a teď bych ji chtěla darovat těm, kteří si ji zaslouží a kteří o ní bojují.